Ahoj, jestli máte rádi hokej, tento díl bude pro vás. Dneska jsme si pozvali člověka, který má ideální možnost srovnat český a finský hokej, protože když mu bylo 15, tak jako hrdý komeťák vyhrál titul a hned potom získal šanci odejít do Finska, kde bojoval v nejvyšší lize a teďka se po 8 letech zase vrací zpátky, aby znovu oblíkl modrobílý dres a šel se poprat o možná jednoho z nejlepších střelců v extralize. Jestli to tak bude nebo ne, to uvidíte sami za pár měsíců, protože už za pár dnů začíná ostrá sezóna extraligy. A na co se můžete těšit v dnešním dílu? Budeme se bavit o nároďáku, budeme se bavit o NHL, budeme se bavit o tom, co by teoreticky mohlo podpořit český hokej. V čem jsme třeba lepší než Fini a v čem naopak máme prostor ke zlepšení. Užijte si tento díl, jestli vás tyto rozhovory baví, tak určitě sdílejte, určitě komentujte, protože všechno tohleto, co jsem teď zmínil, tak podpoří to, aby ten podcast slyšelo co nejvíc lidí. A tím pádem i teoreticky inspirovalo. Hezký den, užijte si tento díl a těšíme se na zpětnou vazbu. Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu podcastu Inspiro, dneska s Radkem Koblíškem. Radku, ahoj. Čau. Radku, my už tady vášnivě povídáme nějakou tu minutu, ale já teďka otevřu téma, který jsme schválně ještě neotevřeli, abych tě tím pěkně jako improvizačně rozhodil. NHL. Je to něco, co máš pořád v hlavě? Je to něco, kam ještě můžem v dalších letech? Hele, upřímně, jako vůbec. Jako možná jsem o tom snil, když jsem byl mladší, určitě jsem doufal, že třeba bych byl draftovaný, nebo že bych se tam dostal, ale upřímně jako vůbec nad tím nepřemýšlím. Už není to nereálný, věřím tomu, že třeba kdyby se mě povedla sezóna, nebo bych fakt hrál dobře a třeba bych šel někam do Švýcarska, tam bych se mi taky povedla sezóna, třeba k Dominiku Balík, ten šel vlastně ze Švýcarska, tak je to reálný, není to nemožný, ale nepřemýšlím nad tím. Jako. Byl to ten důvod, proč šel jsi tak brzo ven? Bylo to to, že jsi říkal, hele, jako Česko super, ale třeba z toho Finska budu mít blíž, jako do nejlepší ligy světa? Já jsem do Finska šel kvůli tomu, že jsem měl možnost jít do výborné organizace, do Karpatů, proto jsem tam šel, ale určitě to nebylo, že bych šel do Oulu skrz to, že bych si myslel, OK, tak já půjdu do Oulu a pak třeba budu draftovaný, tak to nebylo. Spoustu lidí řeší, kdy je ten správný čas na změnu organizace. Jo, řešili jsme to právě s panem Hloškem v rámci fotbalu a jak je to z tvýho pohledu v rámci hokeje? Zpětně? Udělal bys něco jinak? Nebo řekneš, hele, ne, prostě když jsem odcházel, byl to ideální věk. Já bych jinak neudělal nic, protože tím, jak jsem si to prošel, teďka to vidím zpětně, tak to bylo super, prostě fakt neměnil bych vůbec nic, ale nevím, jestli by to zvládl každý v těch 15, protože v 15 letech si myslím, že jsi ještě dítě vlastně, nebo já jsem byl dítě a dostaneš najednou strašnou volnost, nebo aspoň v tom Finsku já jsem měl velkou volnost v tom, že jsem bydlel sám, takže jsem se o sebe musel starat, musel jsem si vařit, když jsem třeba jídlo měl na zimáku, ale člověk si musí nachystat nějaké jídlo sám doma, musí si uklízet, prát tady ty blbosti a hlavně nikdo ho nehlídá, takže jako v 15, když jdeš jako totální puberťák někam do jiné země, tak já jako, až budu jednou třeba rodič, tak jako nevím, jestli bych věřil, že ten můj syn, nebo jestli se bude soustředit 100% na hokej, anebo jestli tam bude hrát PlayStation, chodit někam ven. Prostě nemáš kontrolu nad tím dítětem, takže pro mě, jako já si myslím, že já bych neměnil nic, ale jestli je to takhle brzo úplně ideální, nevím. Určitě ne asi pro všechny. Já přemýšlím nad tím Finskem, že určitě ty jsi to zvládl kvůli svým mentalitě, OK, ale z druhé části to možná byla i jejich mentalita. Protože jak jsme se bavili před natáčením, oni jsou nastaveni na 100% výsledky. To znamená, ty jsi byl, a ne že tlačený, to není to správné slovo, ale ty jsi byl motivovaný podávat ty nejlepší výsledky, proto na tyhle věci nebyl čas. Určitě a celkově Fini jako jsou lidi, kteří dodržují pravidla a kteří respektují autority a kteří jsou strašně skromní a dělají to, co mají a prostě když máte 15-letýho Fina hokejistu, já to budu srovnávat s tím hokejem, tak když mu řekne trenér, aby udělal 20 kliků, tak on jich udělá 20. Prostě oni to mají nastavený tak, že dělají to, co mají a vůbec je nenapadne. Třeba jsme jeli na turnaj někam na hotel, jeli jsme na turnaj, byli jsme na hotelu a já se pamatuju z Česka, prostě když jsme byli s klukama na hotelu, tak se dělal bordel, prostě se nespalo a nevím, dělali se blbosti, ale ve Finsku tak není, oni takový nejsou, prostě oni jsou slušní, oni jsou na pokoji a prostě je nenapadne dělat něco, co by neměli, oni jsou v tomhle jako až jako, nechci říkat nudní, ale jsou prostě jiní jak my, no. To jsi jezdil na prázdniny, ale tím pádem zpátky si to trošku dohnat, ne? Jo, přesně tak jsem vždycky přijel do Česka, měl jsem 2 měsíce na to si užít život a potom jsem se zase vrátil do té nudy tam, no. Když to řeknu blbě, samozřejmě s nadsázkou. Ale tak teď jsi to řekl z nudy, ale asi musíš být hodně vděčnej za těch tolik let, protože jinak by ses asi vrátil podstatně dřív. Ty jsi tam byl 8 let? 9 let? Jsem byl ve Finsku 9 let. A jsem vděčnej, jako určitě, a jako do konce života Finsko bude z částí jako ve mně, mám finskou přítelkyni a já jsem si Finsko tak zamiloval, že momentálně to mám nastavený tak, že bych třeba i potom po kariéře bydlel ve Finsku. Já prostě Finsko miluju, absolutně mám rád i tu mentalitu jsem si tak nějak osvojil a prostě ti lidi a ten život, jak tam plyne, tak prostě celkově Finsko fakt mám rád a nedám jako na Finsko dopustit. No. OK. Pojďme do současnosti, pojďme na Kometu, protože ty se zvrátil zpátky do svého rodného, možná až bych řekl jako do Ivančic, tam to bylo rodný, teď samozřejmě bydlíte v Brně, ale do svého rodného klubu. Když ses vrátil, co bylo jinak, než když odcházel? Najdeš tam nějaký paralely, co bylo třeba líp, hůř, cokoliv? Hele, těžký porovnává, protože já jsem odcházel v 15 a v 15 prostě je to furt juniorský hokej. Prostě je to, když to řeknu, je to furt pro ty děti v tom dorostu, nebo v těch 15 je to furt jako hobby, jako koníček. Není to prostě tvoje práce, takže to děláš fakt jako pro radost a v těch 15 ani nemáš takový rozum, jak jsem říkal, furt seš dítě, teďka když se vracím, tak vlastně, že jo, jsem v Fáčku, jsem v Chlapech, Kometa, velký klub, seš pod tlakem od sponzorů, od médií, od fanoušků, prostě ta fanoušovská základna je tady obrovská, takže je to jiný v tom, že jsem se vrátil do hlavního týmu, do Ačka a prostě lidi od tebe očekávají a všichni musíš dát naplno, všechno, seš pod tlakem, takže v tom je to jiný, že když jsem odcházel, tak jsem byl děcko, který prostě hrál jsem hokej, protože mě to bavilo, ale jako, že jo, to tak bylo celý, chodil jsem ještě do školy, teďka je to tak, že je to prostě moje primární práce, je to moje povolání a člověk to musí dělat 100%, musí 100% 24/7 prostě žít jako sportovec, musí tak chovat, musí se o sebe starat, aby potom předváděl co nejlepší výkony. No. Proveď nás ještě tím procesem. Když ty se zvrátil, tak mě třeba strašně zajímá, samozřejmě nemůžeš říkat nic ze smlouvy, to já naprosto respektuju, ale když se vrací borec ze zahraničí, přijde do Česka a teďka je v tvý pozici, protože ty jsi byl i v nároďáku, o tom si pak ještě řekneme. To znamená, už jako se od něho doopravdy očekávají body. Jak to funguje? Ty si sedneš s vedením a vedení ti řekne jasnou představu, v jaký lajně budeš hrát, kolik bodů od tebe očekávají. Jsou až takhle ty jednání konkrétní, nebo prostě jenom podepisuješ smlouvu, hraju za Kometu a jak podle mých výkonů v takový lajně budu, nebo když se mi bude dařit, pár bodů dělám. Hele, předtím, než podepišeš smlouvu, tak samozřejmě se bavíš, řešíš to se svým agentem a ten to řeší s tím klubem a potom se i ty bavíš třeba s manažerem nebo s trenérem a než podepišeš smlouvu, tak samozřejmě jako hráč já chci vědět, co ode mě očekává ten trenér a ten manažer, takže většinou prostě ti řekne, jakou roli dostaneš, to znamená, budeš hrát první, druhou lineu, budeš hrát první přesilovku, nebo když jsi někdo jiný, tak třeba bereme tě jako do oslabení, budeš hrát čtvrtou lineu, jo. Takže většinou vždycky víš tu svoji roli, kterou budeš mít. Podle toho ty dostaneš nějaký peníze, jsi za to nějak placený. Co se týče těch bodů, nevěřím tomu, že to funguje tak, že ti řekne manažer, hele, musíš udělat aspoň 40 bodů. Tak to nefunguje, ale sám poznáš prostě, že pokud ti ten tým bere do první, do druhé liney a seš v týmu, jako je Kometa, velký klub, tak prostě seš pod tlakem a víš, že ty bury musíš dělat. Prostě po toho tady seš, hele, koblami tě berem do první liney, tak prostě asi není ideální, abys tady dal 5 gólů za sezónu. Tak to sám prostě víš, to ti ten manažer nebo ten trenér nemusí říkat. Jako já jako útočník do první, do druhé liny jsem placený, abych dělal body. To tak prostě, jako tak to je a nemá cenu si nalhávat, že to tak není. Ale není to tak, že ti prostě řeknou, musíš určitě udělat 30 bodů nebo tě vyhodíme. Tak to není. Ono potom máš ta slova, každý to má jinak. Máš to třeba nastavený, že když uděláš nějaký počet bodů, tak máš nějaký bonus. Nebo když skončíš v kanadském bodování týmu do nějaké pozice, máš bonus. Nebo v celé soutěži, když třeba seš v top 5 celé soutěži, dostaneš bonus. A takhle potom máš nějaké přídavky. Příjemná motivace. Jo, tak nějakou jako prostě bonusy za ty výkony. Plus potom třeba za celkový umístění týmu v playoff, tak potom jsou taky nějaký bonusy. Takže takhle to spíš je, ale říkám, není to tak, že ti řekne trenér, my chceme, aby dal 25 gólů a měl 50 bodů, jinak nebudeme spokojení, tak to nefunguje. Ono taky, že furt je to sport a můžeš hrát suprově, ale prostě ti to tam nepadá. To by bylo asi hloupý, prostě, kdyby jsi to měl takhle jasně napsaný, 50 bodů jinak končíš, tak to není. No. Cítíš ten tlak i proto, že odešel Petr Miller, protože přece jenom v té extralize zanechal velkou stopu v rámci Komety a ty body byly hodně důležitý. Hele, tak jako Petr, já ho neznám osobně, ale viděl jsem ho hrát, že když jsem se díval na Kometu v televizi, tak jsem ho viděl. To je prostě borec, který sniper, jako střelec, tak jako, fakt jako umí dát góla, on hraje zkušeně, on se třeba až tolik nenadře na ledě, ale je v těch pozicích, ze kterých padají góly a těch gólů tady fakt dál jako hromadu. A i celkově bodů, a nevím, jestli každou sezonu tady udal 50 bodů, tak jako možná to i víc, to je prostě jako, to je fakt jako velký číslo, to se průměrnému hráči nepovede prostě za celou kariéru, aby se dostal třeba ke 40-30 bodům, takže to je fakt jako velký číslo. Takže odešel jako výborný hráč. Na druhou stranu si myslím, že se letos v Kometě postavil výborný tým. Možná to nebude tak, že budeme mít jednoho výborného hráče, ale třeba to bude, že budeme mít 10 kluků, kteří ty body budou dělat, ale neudělají jich tolik, ale udělají jich třeba 40 a bude jich víc. Takže možná ta síla bude rozložená do víc line, do víc kluků a uvidíme. No. Jako, já samozřejmě tlak cítím, protože vím, že jsem v té pozici, že právě ty góly se ode mě a od mý liney budou očekávat, ale tak to je ve sportu a asi nemá cenu úplně, jako, nebo bych byl alibista, kdybych se toho zbavoval, toho tlaku, ba naopak, já jsem rád, že mi ti lidi věří a teďka to je jenom na mě a na nás, jak se nám bude dařit, jak budeme hrát. No. Kde by letos Kometa mohla být? Kde bychom mohli čekat na konci roku Kometu? Teď věštění trošku z křišťálové koule. Věštění. Ale říkám, jako na papíře ten tým si myslím, že máme, bych se nebál říct, jako jeden z nejlepších v celé extralize. Neříkám, že nejlepší, ale protože v extralize jsou týmy výborný, ale jeden z nejlepších si myslím, že co se týče na papíře. Teďka strašně záleží, jak se to celý sedne, jak prostě nám sedne systém, kterým budeme hrát, ale zase budu opakovat, byl bych alibista, kdybych tady řekl, no chceme postoupit do playoff. Tak to prostě za prvý v Kometě není, protože Kometa je velký klub a má největší cíle. A za druhý s tím týmem, co máme, tak by bylo asi velký zklamání, kdyby jsme si dávali jako za cíl hlavně postoupit do playoff. Takže jako nebudu říkat titul, protože to je strašně náročná cesta se dostat k titulu, ale minimálně semifinále prostě určitě, jako si myslím, že by se mělo udělat. A já tímhletím rovnou přejdu na nároďák. Myslíš, že výsledky nároďáků ovlivňují největší mírou to, jak lidi budou vnímat hokej v České republice? A teď myslím mladý kluky. Jestli když tam bude ten vzor s tím Cčkem, vzor prostě v té bráně a kdekoliv, jestli to je to, jak se bude tomu sportu v Česku dařit? Je to to největší? Hele, když to vemu jako já, jako když jsem byl mladý, tak já třeba jsem zápasy nároďáků a mohl to být kterýkoliv zápas. Přátelák s Německem, prostě absolutně zápas, který nikoho nezajímal, ještě řeknu blbě, tak já jsem to vždycky strašně žral a mě to strašně bavilo se na to dívat. Takže věřím tomu, že ti malí kluci, já nevím, 10, 15, jak se na to dívají, i mladší, tak prostě je to ovlivní. Určitě je to ovlivní, když vidí, že Češi vyhrávají, a já sám jsem z toho měl vždycky velkou radost, když se dařilo na mistrovství nebo když se vyhrávalo, a prostě jsem to úplně žral, ty zápasy. Takže věřím tomu, že to určitě má vliv. Má to vliv na ty kluky, na ty děti, aby třeba makali víc nebo aby trénovali, a určitě i na ty rodiče. Že? Když vidí, že hele, v Česku se prostě daří hokej, tak tam to dítě dáme. Takže ono celkově tu společnost to určitě ovlivňuje. Směřuju tam schválně tak jako tím směrem, protože by mě strašně zajímalo tvůj pohled, co udělat proto, aby ten český hokej šel nahoru. Protože zase říkám to jako absolutní laik, který tomu nerozumí. Jo. A tím ukazuju tu pokoru a nohy na zemi. Ale když člověk vidí Kanadu, když vidí Finsko, když vidí Česko, tak mně přijde, že se ty nůžky jako rozevírají každý rok jakoby víc. A vidíš to nejenom na dospělým hokeji, ale hlavně na tom juniorském. To je otázka, jako co změnit, je strašně těžká. Jo? To je prostě, já si určitě nemyslím, že všechno, co se v Česku dělá jako v hokeji, je špatně, to určitě ne. Myslím si, že třeba nějaká kategorie kolem 15 let, když jede někam na turnaj jako Češi a hrají proti Finům, tak jsme jako úplně, řekl bych, i třeba lepší, nebo na stejné úrovni. Ono potom ten největší změna nebo ten progres si myslím, že nastává právě od těch 16 do těch 20. A jedna věc, co já si myslím třeba, co by se měla změnit v Česku, upřímně nevím přesně, jak to teďka je, ale já bych třeba dal ty soutěže dorost, juniorka bych třeba dal jenom 12 týmů, aby prostě hrálo co nejméně týmů, velká konkurence. To znamená, že by i ta druhá nejvyšší potom měla kvalitu, protože by tam taky bylo 12 týmů a ti kluci by se navzájem prostě bych tak potřebovali trénovat, aby se dostali do těch manšaftů, že by prostě na sobě makali, byla by tam zdravá konkurence, měl bys hromadu dobrých zápasů během té sezóny. Teďka nevím, jestli v dorostu je 24 týmů, my jako v Česku nemáme tolik, si myslím, tolik hráčů a tolik týmů na to, aby jsme měli tak kvalitní soutěž, nebo kvalitní soutěž s tolika týmama. Takže určitě bych zúžil soutěže a myslím si, že ty tabulky, no, jak jsme se bavili, prostě, že ty tabulky jsou špatně nastavený v Česku, že... Možná malinko popiš. Teďka... Jo, no, ty tabulky, co se týče, když chce mladý hráč nebo kterýkoliv hráč odejít z týmu do jiného týmu v České republice, tak jsou prostě za hráče tabulky. Je to nějak nastavený a ty tabulky se zvětšují podle toho, jestli ten kluk je třeba v nároďáku, jestli má odehráno nějaký zápasy v extralize nebo je v juniorce, tak je to nějaká částka, ta částka není malá a ty týmy potom nemají peníze na to, aby toho hráče si vzali, takže si ho radši nevemou a takhle prostě my trošku si myslím, že zastavujeme tu výměnu těch hráčů a já myslím, že pokud je ti 16, 17, tak by si měl sám rozhodnout, kam chceš jít hrát a neměl by za tebe nikdo po tebe chtít peníze. Já chápu na druhou stranu, že ti majitele nějak ty kluky vychovávají a stojí je to peníze určitě. Na druhou stranu rodiče platí nějaký příspěvky taky, takže to není úplně, že by ti kluci nic neplatili nebo ti rodiče a ve Finsku to třeba vůbec není tady ty tabulky. Nevím, jestli je to vůbec někde na světě tady ty tabulky. Ve Finsku prostě pokud chceš jít z Helsinek do Oulu, tak prostě můžeš jít a nikdo po tobě nic nechce. A tak si myslím, že by to mělo být taky, no, aby prostě byl abys prostě byl svobodný, abys mohl jít kam chceš. Ono potom je to něco jiného, když máš smlouvu, tak potom samozřejmě, pokud máš smlouvu, chceš jít jinam, tak je to něco jiného úplně. Ale teď se bavíme spíš o těch žácích, o těch 15letých klucích, že jsou tam ty peníze, jako že za 15letého kluka třeba, nevím, 300 000 je prostě hodně, si myslím. Může to někomu ukončit kariéru? Tady tahle ta tabulková věc? Určitě. Já si myslím, že určitě plno kluků, kteří by třeba chtěli hrát hokej, ale v tom týmu, kde jsou, tak se nedostal třeba do nějakého extraligového dorostu a chtěl být jinam, ale nemůže, protože tam jsou ty tabulky a třeba ten tým, kam by chtěl jít, nemá peníze, aby to zaplatil, tak mu nezbyde nic jiného, než prostě asi skončit. Jako na 100% si myslím, že je plno kluků, který kvůli tomu končí s hokejem. Tak to je, no, bohužel. Pojďme ještě do Kanady a Ameriky. Máš možnost porovnat český hokej a v uvozovkách s touhletou destinací, protože určitě musíme říct, že je nás tady prostě 10 milionů a jich je podstatně víc, takže je jasný, že ty talenty se vydestilujou jako jinak. To je jasný. Ale přijde mi, že oni s těma hráčima pracují jinak. Když jsem četl, a to už je třeba dlouho, to je, já nevím, 5–8 let zpátky, když jsem četl, že komeťáci jeli do Kanady na turnaj a prostě kluci přišli na pohodu, na večeři a teď najednou přišli a tam prostě kluci v saku. Kanadští hráči prostě první začal jíst kapitán, že oni na to hleděli, jako ty vole, co to je. Takže jsou tam určitě nějaký už jako niance v tom přístupu a potom teprve nějaký hokej. Můžeš to trošku srovnat? Hele, pro mě jako těžko se o tomhle bavit, protože jsem nikdy v Kanadě, v Americe nehrál a úplně jako neznám, jak to tam funguje, takže jako jedna věc je ta, že Kanada, Amerika, ti kluci mají mentalitu takovou, že kamkoliv přijedou, tak to jsou sebevědomí borci prostě, to jsou z nikde vidět, že jsem vždycky, když jsme hráli, když jsem ještě hrával za repre, za mladý, za 16, 17, 18, vždycky, když se hrálo s Amerikou, tak se říkalo, to už prohráváš 2–0 a ani nezačal zápas, protože seš prostě, že řeknu, byl posranej z nich. A oni prostě mají takový sebevědomí, že i když je to hráč, který je třeba o třídu horší, tak on jak si věří a jak prostě o sobě nepochybuje, tak najednou hraje mnohem líp. A není to pro tebe motivace? Že se s průnutím nasedeš, že mu to chceš ukázat? Že kámo, ty si myslíš a já ti ukážu? Jasně, mělo by to tak být, je jako kdyby být, aby to byla pro tebe motivace, ale oni to v sobě mají tak, pro ně je to tak přirozený, být jako kdyby tak sebevědomý, že my to v Česku nemáme, tak jako my nejsme tak sebevědomí, prostě oni v tom vyrůstají a mají to tak v sobě daný, že jako oni prostě jsou, oni si myslí, že jsou nejlepší na světě, i když je to třeba kluk, který říkám, je mnohem horší, tak on si myslí, že je nejlepší na světě a prostě tím, jak si věří a tím, jak to má v hlavě daný, že je nejlepší, tak třeba potom hraje mnohem líp, jak ten kluk, který se bojí hrát a má strach, aby něco nepokazil. Co se týče toho, jak oni tam jsou vychovávaní nebo jak oni tam trénujou, tak těžko pro mě hodnotit, protože nevím. Jako nevím. Jak říkáš, tam jich je milion těch kluků. Tam, že jo, oni mají plno jako o hromadu víc zimáků a o hromadu víc trenérů a o hromadu víc týmů a prostě těch dětí je tam strašně moc. Takže to je největší rozdíl, ale úplně přesně, jak říkám, nikdy jsem tam nehrál, takže bych jako nedovolím si. Ani sám nevím, jak to tam funguje. Nevím. Kdyby to bylo o penězích, kdyby to bylo o tom, že někdo přijde, a tady tu otázku jsem chtěl dát Jágorovi, taky dám teďka tobě. Kdyby někdo přišel a řekl, hele, mám tady miliardu, v fozovkách zlatá karta neomezený, pojďte teďka Češi, hráči, trenéři, funkcionáři, kdokoliv, pojďte vymyslet systém, jak to tady postavíme fakt na absolutní špičku. Kanada, Amerika za 5 let na nás bude koukat, že si s náma jako nemůžou ani pinkrot. Co bys podle tebe udělal s neomezenou kartou pro to, aby to prostě takhle bylo? Ty dáváš těžké otázky. Jako jo. Taková filozofická. Jasně. Hele, určitě bych asi postavil víc zimáků. Prostě dal bych, nechci říkat do každé vesnice, ale prostě myslím si, že v Česku Finsko má 5 milionů obyvatel, o půlku míň jak my, a prostě zimák je tam úplně všude. Jako malý zimáky, ale stačí to prostě pro ty děti, takže prostě postavil bych víc zimáků, aby bylo víc možností, kde trénovat, aby nemuseli rodiče furt jezdit někam daleko. A určitě bych zaplatil ty nejlepší trenéry a dal je k dětím, aby prostě už od začátku ty děti měli trenéry, který za to jsou placený a můžou to dělat na 100%. Takže aby se jim mohl někdo věnovat na 100%, aby měli ty nejlepší trenéry už od malá. A hele, těžká otázka, no. Co bych udělal? Určitě bych, jak jsem ti říkal, už zmenšil nebo snížil ty juniorské soutěže, a to asi není úplně o penězích, to si myslím, že by šlo udělat i teď. A jako... Já si myslím, že jsi to řekl, že ty děti a stadiony, protože já si myslím, že spousta českých trenérů jezdí do Švédska, do Finska na zkušenou a tam se dívají po těch technikách. Takže my v sobě máme, že se chceme inspirovat, chceme jezdit na stáže. Ano. A pak to tady jakoby dávat do těch českých hráčů, ale podle mě možná, kdybych bylo ještě víc, kdyby bylo víc peněz vložený na to vzdělávání a učení se o těch nejlepších, tak by to taky mohlo pomoct. A aby mohli ti trenéři, si myslím, jako být právě za to, za tu svoji práci, co dělají, jako trenér mládeže, trenér dětí, asi úplně není zas tak dobře placený. Ne, nevěřím tomu, že prostě trenér, který chodí trénovat malý děti, třeba někde v českém klubu, si vydělá peníze, že by ho to uživilo nebo uživilo rodinu. A vůbec nevím, jak to funguje ve Finsku, třeba to tak ani není, ale určitě si myslím, že pokud by ten trenér měl peníze, že by se mohl věnovat jenom těm dětím, tak by to taky pomohlo. A chtěli by to dělat ti trenéři, chtěli by se vzdělávat, protože by věděli, že se tím uživí, že to bude jejich hlavní práce. Ale já bych chtěl říct jednu věc, a to, že jako ať si lidi nemyslí, že v Česku jsou, myslím si, že nadstandardní podmínky. Jako já třeba, když jsem viděl, jak to mají v Oulu, jak to bylo v Oulu vlastně v tom Karpatu, tak já vím, že od jak živa my v Brně jsme mívali třeba vlastní kabinu. Trénovali jsme na rondu, na největší hale. Prostě měli jsme, dá se říct, jako fakt jako dobrý podmínky a tam měli jsme výbornou posilovnu. A tam Fini jako jsou vychovávaní ve strašně skromných podmínkách. Oni si berou věci domů, protože prostě nemají tam tu kabinu svoji. Musí platit velký peníze za to, aby mohli vůbec jako aby to mohli hrát. Rodiče musí platit velký peníze. Ty posilovny, kde oni trénujou, oni jako kdyby nemají žádný nejnovější posilovny nebo krásné věci. Jako to, já když jsem viděl poprvé posilovnu, ve který jsme jako my mládež trénovali v Oulu, na tom zimáku, tak jsem si jako říkal, jako to jsem někde ve sklepě, nebo co to je, když jsem to srovnal s tím, co bylo na rondu, krásná nová posilovna. Říkám, jako tady trénujete, nic, oni si ty činky vzali ven, dávali si to, pomáhali si sami sobě, dávali si to na záda, aby mohli dělat řepy, prostě skromné podmínky, ale dokážou z toho vydolovat jako dokážou se zlepšovat i v těch skromných podmínkách a možná i to jako jim pomáhá, že jsou právě skromní a respektujou to, co mají. My jako v Česku nemáme vůbec špatné podmínky, to zase jako, aby si lidi nemysleli, že my máme jako nějaké špatné podmínky, to vůbec ne. Co z toho ještě vyplývá? Co ještě by si tady z tohohle, co jsi teďka řekl, ještě jakoby vypíchl jako myšlenku, ještě tam něco, krásně to směřuješ, že to teda není v tom případě až tak o penězích, ale je to o té mentalitě, jsme řekli, a přístupu. Určitě, jako přístup, zase budu srovnávat s Finama, jako Fini prostě říkám, oni zmála, že ty podmínky fakt nemají, trénujou na malých zimácích, musí prostě si brát věci domů a sušit si to doma, nevím, v garáži, tak oni prostě neodmluvají, jim to nevadí, oni prostě to tak mají nastavený, tak to je a oni to respektujou a nevadí jim to. Jako já věřím tomu, že tady by se to nelíbilo jako třeba rodičům, že by museli furt tahat věci domů nebo i těm klukům. A my na to nejsme zvyklí. Já si pamatuju, já jako junior, když jsem vlastně hrál za juniorku v Oulu, tak jako nemít kabinu jako junior v Česku, tak to ti přijde jako, že co se jako děje. Ale my jsme měli v Oulu kabinu jako juniorka, jsme měli, to byla i kabina hostujícího týmu, když hrálo Ačko. Takže ty, když jsi měl trénink a byl zápas Ačka v Oulu, tak ty ses musel z té kabiny vlastně vzít si všechny věci pryč a jít na malou halu, musel si to sušit tam v sušárně na zimáku. Prostě i v té juniorce oni nemají vlastní kabinu, nebo neměli, teďka už je to trochu jinak. Ale plno takhle to funguje jako ve většině těch týmů, že ti kluci nemají vlastní kabiny, že si to po tréninku musí dát do sušárny. Takže i to jako kdyby vypovídá o tom, že oni jako fakt mají skromné podmínky a je to v tom přístupu, že oni jim to nevadí, oni to tak berou, oni jsou skromní, hlavně prostě oni odmakají trénink, oni jdou do posilovny, tam to odmakají a vůbec nepřemýšlí nad tím, že je to na hovno, nebo že tak by to nemělo být. Je to ani nenapadne jako nadávat nebo si stěžovat, oni to prostě a neříkám, že tam nejsou lidi, kteří si nestěžují, oni jsou výjimky a i Fini jako umíjou si to, ale celkově jako 95% lidí ve Finsku si nestěžuje, 5% si stěžuje. U nás je to 90% lidí si stěžuje, 10% si nestěžuje. OK. Plány na letošní rok jsme už tak nějak jako nakousli, ale stejně ještě mi řekni, je to pro tebe prostě velká životní změna, na co se letos nejvíc těšíš? Bude nějaká adaptace, čeká tě nová prostě životní výzva? Co bude letos? Ale nejvíc se těším na fanoušky. Asi těším se na tu atmosféru jako na těch zimácích, protože ve Finsku, jak se bavíme o té mentalitě, že oni jsou takový skromní a pokorní, tak ono se to projevuje i do toho, jak oni třeba fandí na zimáku. Oni spíš tak sedí a jako tak jako jsou, jakože hlavně, jako aby se na mě nikdo nedíval a hlavně jako nemluvit. Skoro jako na rondu, že? Nechte mě bejt a jako moc lidí tam se spíš jako tak jako lidi jdou podívat jak do divadla. Prostě, když to tak řeknu blbě, jako není to tak úplně, ale prostě co se týče atmosféry, tak to se nedá vůbec jako třeba na rondu je to jako, já si pamatuju ještě, když jsem odcházel nebo když jsem byl malej, tak prostě jsem se chodil do divadla, to prostě je úplně neskutečný atmosféra tady a celkově v Česku, tak na to se těším asi nejvíc. Potom samozřejmě těším se na to, že jsem po dlouhé době v české kabině, takže člověk prostě rozumí všechno, je tak úplně, rozumí ty vtípky a ten humor, myslím si, že my Češi máme jako takový ten zvláštní, až bych řekl zvláštní humor, že si umíme udělat srandu úplně z čehokoliv a z kohokoliv, takže to třeba Finí úplně nemají. Takže i na to se těším, prostě na tu pohodu v té kabině a celkově na to, že jsem zpátky jako doma, no, že prostě, že jo, mám blízko rodinu, v Jivančicích jsem za 20 minut z Brna, takže se všema jsem v kontaktu a život v Brně, já jsem o tom jako paradoxně vždycky snil, že i když jsem byl třeba v tom Oulu jako mladý, jako 16-17 let, tak jsem vždycky snil o tom, že jednou budu hrát extraligu v Kometě. Prostě. A to fakt je pravda, to neříkám jen tak, že vždycky jsem jako tak nějak to měl v hlavě, že bych si chtěl jednou tu extraligu v Kometě zahrát právě skrz ty fanoušky, skrz ty lidi, jak to tady žerou a i tím, že jsem vlastně hrával za Kometu, než jsem odešel a tak nějak ten klub, jako kdyby jsem měl, nebo mám furt v srdci a vždycky jsem snil o tom, že si tady prostě zahraju extraligu, takže teď se mi to splnilo. No. Vidíš to, a teď ten tým můžeš docela jako táhnout z první, z druhé liny. No, teďka bych měl právě já být ten, nebo doufám, že budu a měl bych být ten hráč, který pomůže jako k tomu, že se bude vyhrávat, no, takže ono, když jsme teďka, týden zpátky měli vlastně charitativní zápas, bylo plnej zimák a po tom zápase tam vždycky v Kometa nebo fanoušci mají takovou, k tomu se říká děkovačka, že prostě my sedíme na ledě a oni zpívají. Jak jsem tam seděl, tak jsem si říkal, že je vlastně jako neskutečný, že se to vlastně děje, že jsem vlastně tady, jako jo, že jsem o tom vždycky snil, že jsem tady naposledy byl, když mě bylo 12 let a chodil jsem čistit led při komerčních přestávkách, tak jsem tam na tom ledě byl a najednou jsem tady a lidi se na mě dívají a zpívají tady a jsem jako toho součástí, tak jsem se tak jako chytil jsem sám sebe při té myšlence, že vlastně je to fakt jako neskutečný, že se to děje, že prostě, že se mě to splnilo a že hlavně, aby se dařilo, aby jsme dělali lidem radost. No. Mě nedá se ještě nezeptat na jednu věc. Jak moc ti teď, jako ono to je na jednu stranu logický, ale já si myslím, že většina lidí si to nedokáže představit, jak moc teďka je pro tebe důležitý to, že máš okolo sebe ty kluky, holky, prostě svoje známí, kamarády, rodinu, oproti tomu, když jsi byl prostě venku. Jako za mě to je nepředstavitelný ze dne na den odjet, ale teď na druhou stranu o to víc si toho vážit, když prostě přijedeš zpátky a ten život toho profesionálního sportovce najednou dostane úplně jiný podle mě vibe. Je to jiný, je to fakt jako, jak říkáš, určitě je to příjemný, jsem rád za to, že jsem zpátky, že prostě, jak jsem říkal, všemu rozumím, mám tady tu rodinu na blízku, můžu to prožít s něma, jako, že jo, že prostě jsem zpátky v Kometě, i oni to prožívají, oni mě vlastně po dlouhé době, nebo jako moje rodina mě po dlouhé době vidí hrát vlastně v Česku, můžou chodit, nebo budou chodit asi na každý zápas, takže jsem rád, že jsem zrovna tady v Brně, že nejsem třeba někde jinde v Česku, kde by třeba nemohli jezdit, takže určitě a co se týče, tak jsem říkal, je třeba úplně jako neskutečný, že jsme se s těma klukama, se kterými já jsem hrával v tom dorostu tady v Kometě, vlastně my jsme tu poslední sezónu, než já jsem odešel, tak jsme vyhráli titul vlastně v mladším dorostu. Najednou jsme tady spolu v Ačku a prostě jsme se sešli a je to jako úplně neskutečný, že vlastně dá se říct nejlepší kamoši, najednou jsme tady jako v Kometě spolu, tak to je prostě, to ani vlastně nevěřím tomu, že se to, jak říkám, že ani nevěřím, že se to děje, že jsme se tady tak sešli a klidně jmenuj kluky, protože kdo sleduje Kometu, tak teď jim pomůžeš ten ročník zase vrátit zpátky o těch. Je to vlastně Luboš Horký, je to Petr Kratochvíl, je to Adam Zbořil, vlastně Honza Dufek, to je vlastně ten můj ročník, ti kluci, se kterýma já jsem hrál, tak jako říkám, je to fakt jako neskutečný a o to víc jako je to příjemný. OK. Radku, hodně štěstí do letošní sezóny. Já věřím tomu, že letošní sezóna bude zajímavá, protože přesně jak jsi řekl, minimálně na papíře ta sestava je zatím úplně pětihvězdičková. Bylo by vtipný, kdybyste udělali pětku v nároďáku. Třeba aspoň na nějaký turnaj, protože přece jenom Kundrátek a podobně, jako někteří už zkušení chlapi z nároďáku, někteří třeba tam budou jako vybraní jako čerství talenti. Takže ať se daří, ať ty výsledky pomůžou do nároďáku a ať jsi šťastný, ať teďka ta životní změna, tak ať si prostě sedne, ať tady s přítelkyní bude za chvilku snad manželka a Česko. To doufá ona hlavně. Tak já budu věřit, že to nějak klapne a vidíme se zase někdy na nějakém rozhovoru o třeba těch výsledcích z toho nároďáku. Díky. Dobře, děkuju moc.